Čau lidi, vítám vás na mém kanále Rosa a zrovna natáčím první video, takže by jsem to udělal nějak, jako že by jsem vám řekl, co nějak tak budu natáčet. Takže jako první by jsem natáčel nějaký hry, třeba Forzu, Roblox musí znát každý teda. A kdo ho nezná, tak jsem mu právě napověděl. Budu vám moc rád napovídat nějaký hry. Můžete psat do komentářů i mě napovídat nějaký hry. A samozřejmě Forza, to už mám teda začlou, už mám asi 80 aut. Ale jako můžete dát nějakou challenge, že mám dojet třeba na druhý konec mapy s Bugatkem, já nevím, s Porschem. A potom jsme to viděli občas na nějaký Minecraft, ale teď moc nevěřím. Nikdy jsem ho nedohrál, teda dohrál, ale v kreativu. Což je docela trapný. Ale třeba budu natáčet něco podobnému, jak si stavím domeček třeba v tom Minecraftu. Nebude to nic, že se snažím do 5 minut porazit Ender Drag. To vážně nedávám. Potom už mám vymyšlený to, co by jsem točil. Už tady mám v sešitě třeba driftovací autíčko, jaký si zanedlouho koupím. Možná by se mohl dávat. Hele, 100% bude unboxing. Toho se nebojte. Ale mohlo by být jako třeba, že si s tím někam zajedem a tak. Mám teda bráchu s tím, občas budou videa třeba z Robloxu, z nějakých her. Ten teda Forzu nemá, mám ji jenom já na počítači. Ten jejich no, on má mamky počítač, na tom hraje, tak ten by to neutáhl. Samozřejmě, že je špatný. Ale jinak můj počítač to utáhne, teda občas se to seká, jsem na to trošku nedomyslel a koupil si ji, byl jsem až moc jako šťastný, že si ji můžu koupit, že jsem ji našel, kolik tam je aut, jsem se koukal na YouTube. Takže jsem si ji musel koupit, samozřejmě nefungovala, musel mě pomoct trejda, ale to není to hlavní, už mi to teďka funguje. Hlavní je, budu moc natáčet třeba, nevím, nějaký unboxingy, nevím, jak často budou teda. Určitě chci udělat unboxing toho RC autíčka. Můžeme si s bráchou, ten má takový terénní, jak jede, nevím, 6 km/h jenom. Ale můžeme si třeba dát závod